Ahoj, zase to bylo dalšího videa. Dneska se budu dívat na detailní ozbo Five Nights at Freddy's Location. Veškeré fanfáry v jediném videu. Vámi toto video může obsahovat zmínky na sivý krev nebo jiný znepokojivý obsah. Vykrající světla a hasité zvuky, pokud jste na z těchto věcí citlivý, zvažte prosím vypnutí videa, buďte obezřetní. Posíďte na This Location, to je ten detailní rozbor, vlastně je zajímá. Ten This Location, kdyby jsem se trochu zahrál, ale nepočul nějaký informace o týře. Viděl jsem si to, když ještě nehrál, ale pošlu nějaký detailní rozbor a je to od Stevena, takže tím to zajímá Stevena. Tak nemá to, nemůžu tak zřívat, protože je to na jednu hodinu. A ok, jdeme na to. Že to je i řekne. Ne, tak neřekne. Já se řekla, neřekne. Nejlepšího zažitku docílíte ze sluchátky. Nejstarší. Gameplay. Já jsem teď to zle viděl, takže vím, co se dá. Elizabeth. Vejc. Hmm.
prostě z ubytí. To this baby. Jo, se moje pracovat. Is about. Yeah. A nevím, tak to jako pravda, co to se je. Dejte mi, dej mi, opravdu jo. Zrovna si vědím. Sakra. A to je tak dozvaný zvuk. Skvělý. Skvělý. Jo, skvělé. Ne, co si myslím. A takže to fotná, kom si se pohochal.
Nebo Bond. Bože, ten Aitek bude bonbon. Moment. Elizabeth. Alors. Stát proč? Většinou se děti hrají do skupinky v podvalu nebo patře. Zahodně jsme jim dál říká, že umí dělat něco speciálního. Dokáže totiž zmrzlinu, jenže to umí jenom hlavní jednou. Ten den za ní do místnosti přišla malá dítka. Byla tam úplně sama. Něco se stalo, když to bylo jednou. Zahodně se mi přestala zpívat.
Jo, skupina nebezpečná věc. Co s tím? Biskup. Jenom? Po druhý? Po třetí? To já se dívám. Já si říkám, že Elizabeth už se... Myslím, že to už se... Fakt Elizabeth. Ah, je to těch brothers. Je to vždycky máso. Je to vždycky máso. Já myslím, že jdu. Špat ending. Špatný konec. And out.
Elizabeth. Víš, že jsem děti? Ne, kamo, proč? Ne, dopíš s váma. Já chci vidět. What? To funguje? To jsem se tak skvělý. Já se s tím dá takovýhle práce s tím. S tím designem. Elizabeth. Co se? Jestli mi nevěřil, myslel jsem, že jsi udělal všechno. Vypadá to jako ty.
Není to důvod, proč jsi sem přišel, abys mohl být znovu s ní? Všechno je v pořádku, pořád jsem tady. Přesně. Devět minut. Ty nebo i zvuky. A. To je hrozný. Cíkrat. No. Pirulín. Nejdu si cestu ven. Ty vole, počta furt musí mít kamu, to nedává smysl, to je custom night, typu. Oh, very hard. Chill.
To osadí od toho makapéra. Do tu kancelu. Nezemřeš, nezemřeš. Nezemřeš, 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 nezemřeš. To je takový spam tam. To nezemřeš. Michael. Emily. Oči, to jsem já, Michael. Udělal jsem to. Našel jsem to. Bylo to přesně tam, jak jsem řekl, že tam bude. Oni mě poznali, ale pak si s tím mysleli, že jsem ty. A našel jsem jí. Dal jsem jí zpátky dohromady. Přesně tak, jak si mě o to požádal. Je volná. A je se mi něco špatně. Měl bych mrtvý, jenže nejsem. Žijí schovaný ve stínech. Je tu jen jedna věc, kterou ještě musím udělat. Jdu si tě najít. Jdu si tě najít. After. Ne, je to Alex. Tudíč. Fajn se vědět. Animatronici. Fotaj. Fotaj Freddy. Hey, bet. Amazing. To jsem už taky někdo viděl. Nechci si hrát na svou. Měl si cestu dovnitř. Ještě bolet.
Jo. Oh, that's mango. Další pičovina, další kamar. No, chcete paní tu? Já tady ke mi musím na dajzu. Fendi, Fendi, Fendi a Bobon. Pojď skrtka, ty jsi žůraný jméno mama, než on to šestu teda. Mama, ke on kere. A hobit. Měš si pro něj. Připravu se na trika, kurvo. Aha. Autos. Yay! Posso? Pokračuje ve, lež na té se dívá zblízka do tabely a v baroné dní rušu. Pokud je blíž, rozhodně se koším pravým.
Musíte je zavřít, abyste se před ní ukrali. Snažte se, aby tam ten fakt se nedobíhá příliš často. Robert. Please stay by Robert. Please stand by. Stafford. Ano. And out. Ne. Přesně. A až po té noci, to není. Sikéte a jistéky. Min, minéjna a vidí bet. Vítak.
Robert a Jendou. FNC, FNAF 4. Ej, to byly ty kamely a pešák. A nemili se do svýho syna přes kamery. Poprint. A to dělá Hnemi a Vem Afton. Vlastně Vem Afton tady to taky dělá. See this baby. Bobon.
To se ten plyn. Takže baby všechno musí ovládat. To nula. Ano. Ano. Když se nebyla jaká má. A to bude bude se hrový. Hej, já teď nikomu nesáším. Víte co? Teď to nikomu se stočí jaká dojzu. Já tam žu. A, byl screen. To já vím. On kupte. Ano, spíš čísla, ale ok. Kde to tu? Číslo 30. Dej se do ten čest. Číslo 30. To je zajímavý. A co? Přesně. To je taky... Pravda.
A jo, jde. Zvukový design. Design. Temné zube. MP3. Jezus, zůstanu do toho. Nechci si to dát, ale... Aha. Ne. Jo, a ty jo, To se tak strašně jako. Přes baby, ty tajmé a oň.
Jo. Nie podzimy.
Rest in peace. Ale není. Jen si pošistím, že to jako pičovinu. No já se další pičovina, takže tohle ti skučím. Do piči. Už to může tuš. Další pičovina. Je co, někde si tam je, co ne tady v Čechách, ty vole. Jo, kde mě tam je? Ne, já vidím je. Jak to je kamerina? A jestli by to byl ten Chicken's Bake?
Ale ti to říká nemrý. S tím lepoč. S tím už mě knihář. Že je nejmenší nehodil a ne Afton. Bagino. Zakouhajeme. Michael Emily. Sejde líp než Michael Vane. Michael. Já to tam i vidím, že jo, fazos fač. To, co zbyl. Alex, ty jíčky, tam to takto zemrdou, bože, počkej, co já se. Kdy se hra odehrává? Po FNAF 3.
Ne. Ano. Ne, nemůže. Tady se to možná i zase pojí, že Mike Schmidt je první jméno Hideček, ty tam je. A na to, že i Jamie Fitzgerald je vlastně po Mike Schmidta. Když si ten Steven sečetl to komiks, až těch komiksů je, ale je komiks, kde je Mike Schmidt a Jamie Fitzgerald. Není to jen tak stejná osoba, jak Michael a ale Michael je díl jeden. A on si myslím, že i trochu mě jmena, ale musím si jenom měnit to tři mění, ne jméno, ale tři mění jsem musel změnit. Proč tři, aby si lidi ho nespěli. A i tady Francis Entertainment. Pak kde je Mike Schmidt. Ne. Ne, no. To no. To ano, že mají. Fitzsmith? Ne, jako Fitzsmith tam pracoval. To jo, ale on, ten Fitzsmith pracoval za Majka Schmidta na finále. Tak, on pracoval ve finále, to vyhodili. Pak udělali na finále. No, takže po těch číslech je to porázený. Ta čtyřka měla být ta první, po měla být ta dvojka a jednička a už nějak to bude asi chodit. Ale Fitzsmith co byl poprvé ve FNAF 1. A budu se objevil ve FNAF 2. Fitzsmith je jedna a ta sama osoba. Jo, ale na Google obrázkách, když zahráte Fitzschmidt, tak to jde jinýho člověka. Takže, tak jako Hideče Fnaf, ale komiksem zde a je vlastně jako Max Schmidt. Takže Max Schmidt jako všel kůži. A Michael má jako kůži fialovou. Takže jako tu metu. Takže mají jako jasně, že mají jako širu, ale ty lidi má fialovou a Mike Schmidt má sice šedou. Společně s tím Fitzgeradem, Jamem. Oba mají šel kůži. Takže není tak jako možný, že by měl Fitz Schmidt celou pobu. Jako Fitz Schmidt na bílé. Je to idiot. Smí jak. Potom vyhodil mi. Fatus Entertainment. Nebo Henry mi je vyhodil. Proč ten pach tu vodu. Ne, nejsou. Hmm.
Přesně. Takže fáz 3. Jay Fitzgerald. Ach jo. Sedmdesátky, ale Michael je smrtvej. Fake. Společnosti s F4. Ano, anime to je od Doom. Já to stane, a je to mapa. Anime to kontroluje. Všude. Tady je ten jeho syn, pak tady je ten poštáb a tady je pici. Nebude, ne, tady je uvnitř. Tady je ten jeho pokoj vlastně, že jo, tady. John. Anime.
Ne, hned ne. Anime, to je žádná, to je jeho sklep, protože to je jeho dům, takže se to po jeho domem. Ano, anime. Vyseču. Hej, nemile. Ne, hej, nemile vydá, protože to, to není experiment toho, to se nemile a on má prostě, víš, že, víš, paštapa, já se říkám, to je pět, takže ty paštapy jsou jako deaktivovaný, ale oni jsou aktivovaný. A tady je Fredbear, Spring Bonnie, pak tady je to, co vidíme ve FM 4. A tohle je celý jeden velký dům. Jenom je tak a tak. Tohle má vlastně sem. Kdyby se spojili tady tu část a tuto část, jenže tohle je zvětšený. I tohle. Užijte tady. Takže my vycházíme z toho pokoje. A hned začala, takže my je a to je ten PBO, Hennemilio, Hennemilio, na tady cestě, po něj, to je jenom na poslední sení, a on se kastí tady, a Stargation. Takže až tam, kde je 500, tak tam taky. Ne. No. Elizabeth. No tak, to asi, že to patří pomenu MMu, ne? No tak Steve, ne. Nezapadalo se to vůbec. Nebo že se odvadí jak kupta.
To ani ten... Ne. Ano. A to říká Fungaj. Já nevím, jestli mají ta anime je na hodinu. Ale pak jinak víme, že měl. Takže to sluska dělá to, že jde. Ne, ne, to je aftoná hodina a taky ta budeme aftoná. Ta anime jo. Co ty? Tu věc dělám se svým životem. Já nejsem tomu tu věřil, ne? Fio. Thank you.
rent a play. Jo. Takže tohle bylo všechno po tady to video. A užijte si další videa zatím. Tím čus. Tomorrow is so